hodně podivný. Čau! Já jsem Katka a jináč Kačík a budeme mít jedno překvapení ve videu. Čau, a já jsem Honza Minecraft Kinzel. Je zvláštní, že nejdem trochu vidět, protože jsme nějak... My jsme Po- duchové. No jasně. Jsme za Dumata kostel a jinak jsme vlastně pod nějakou střížkou, jo. Neprší, jo. Jsme na cestě, protože jsme nechtěli být už v prostě prostoru, kde bychom museli být. Prostě, jako víš jak to myslím. No prostě jakože, kde bychom byli schovaní. Wow. No. Já si myslím, že ten kuk se tu vrátí a pak projede. Já si myslím, že, jako, že to bude pak na YouTube sice dáme, ale že on to jako, že to je tak porazilo. Jo, jinak jsme v Bohuslavicích. Wow, Bohuslavice. Začneme v Bohuslavicích. Jo. A my do si ten... On se vrátí do toho. Počkejte, time out. Dej ten sašek takhle. Takhle. Ne, ho dám do toho, já to dám do toho. No. Dej tam tu nabíječku. No, vlastně ty tohle. Tak, a jsem zpět. Jináč vím, že druh. Na. A mě zavřel ty dveře. Nejdem. Jdem. Vem to. Tu. Ježiš, ta nabíječka to propíchla. Ty máš tak ovčou nabíječku. Tam projdou teď nějací těpič. Tu je dobré světlo. Jinak taky malý krásný pejsek. Bacha se s ním pozmázlí. Honzej, kouk. Yes. Ty jsi Malý taky kolasný. kolasný. Jo, taky kolasný je. Ty jsi kolasný. Vidíte ho? Honzi je tam, vidět? No ne. Ty jsi kolasný pejšek. Ty jsi asi rád máš. Ty máš. No jdi. Jinak už jsme v lepším světle, takže oprava. Ty jsi máš. Jaký promiň. Jinak čau. Musím stát na špičkách. Kvůli stropu. Jste právě. No. Právě teď jste na takovým. Bracha pojď sem. Nehlaď, jo. On má 5 euro. On říkal, že to je kluk. Jinak jsme rádi, že vás vidíme zase. Asi právě teď vidím Johnnyho Orlanda. To je wow. Ten pejšek má rád. Vypadá Mickey Mouse. Jo. Máš to tu? Ne! Však to nepropadne, mám tu i tablet. Kočo, no. Nikdy nemám. Ne. Bracha, ty tam nevidíš? Ne, já musím dohlídnout, aby byl v bezpečí. Pojď sem. On tě nevidí. Jo, mě jdete vidět. No, já jsem vyšší než Já mám rád, když je v bezpečí. Ne! Nemůžu ho. Ten pejsek přilezl. Ne, Kači, to... Vidíš? Nemůžu ho odtrhnout od telefonu, jako ten pas přilezl za. Nevím zase. To se má udělat. Wow. Ne, o co stydím před kamerou. Jinak. Co chceš? Ty videa natáčíme rádi. No, tak to jsem mohl tušit. A nezapadni? Jo, a tam vidíte i brachu, tak Honzi pojď sem. Pojď dále. Jo, takže čau. Čau. Jinak jsme rádi, že jste mi dali like na některé z mých videí. Takže bez supra. Jinak
bracha se na YouTube jmenuje Jan K-I-N-Z-L, někej. A Z, ne to. Mám tam videa budulínek a bugy. To budulínek trvá 6 něco a Bach Bugy 11 něco. Moje videa se jmenuje Hej brácho, restaurace a otázky bráchy. Jo, a tady to video ještě nevím, jak se bude jmenovat, takže přijdem na nějaké názvy. Sakra a brácha společně. No, asi tak. Jinak, Zase přiletěl. jinak bracha, jinak máme dom kočku a psa. Kočka se jmenuje Suki a pes Aki. Jinak řekneme vám, co máme rádi a co nemáme rádi na sobě. Honzi, pojď. No počkej, jo. 3 věci řekne, co má rád na mě, a já řeknu 3 věci, co má rád co mám rád na mě. Co máš rád na mě? A hlasky. Takže mám rád, když hraješ se mnou Minecraft. Ne, musíš říct 3 věci. Jo, takže dál, když nejsi zlá. A pak ještě ty mám rád, když mi něco kupuješ. A co ty teďka na mě? Mám ráda, když se na mě hodnej. Mám ráda, když nechytáš zrovna záchvat. A taky mám ráda, když se mnou hraješ Minecraft. A teď řekneme každý 3 věci, které na sobě nemáme rádi. Když jsi zlá, když máš záchvat, když se mnou nechceš hrát Minecraft. Aha, jo. Takže, když mě neposloucháš, co chci po něm, když si na mě hnusnej a když neděláš to, co máš. A teď řekneme každý. Tak jo, 3, ano, 3 věci, co na tebe nemám rád. A teď řekneme každý. Ano, 3 věci, kde bychom teďka zrovna chtěli být se mnou, jako s náma. Každý se sebou. Tam musí vidět. Jo. Dury světa. No, říkej nějaké města nebo státy, kde bys teď chtěl být se mnou. Takže ve Francii, wow, Itálii No, super. a pak ještě asi ve Finsku. Teďka jsme v Bohuslavicích. Takže Teď jsem vidět? Teď se vidět. Ne. A teď tam mluvím já, že? Jinak, já bych teď jsem chtěla být ve Velké Británii, takže Londýn. Teď uvažuju. Ano, taky ve Francii a taky v Itálii. A teď řekneme, ano, každý dvě jídla, které máme rádi. A nebo které si myslím, že on má rád, a on řekne, které si myslí, že já mám ráda. Řekni, které si myslí, že mám já ráda. 2 jídla. Hamburger No. a salát. No. Dej konkrétní věc, jako jsem se chtěla. Takže velké čokolády. Hamburger a sladkosti. Velké čokolády. Spíš menší, střední. Malé? Zmrzky? Hadej. Zmrzky. Ty menší, ty. Co to má rád? Nevím. Já nevím. Tak řekni. Takže mám rád rybu. To, co mám, to je bez kosti. Ale slad. Aha. To je Bez taky- kosti, takže fileta. A to je jídlo. No. Teď každý řekne 2 jídla, co nemáme rádi. Co si myslíme? Ano, 2! Takže játra.
brátra Jo. a hřiby. Ty velké kousky. Jo, ty. Takže fazole. A pak nemáš ráda ty. Fazole, ano, nejím fazole, ne. A pak nemáš ráda. Pojď o něco blíž, ať neslyší. Co máš ráda? Pak nemáš ráda. Je to těžké. Hovna. Ty nemáš ráda. Já. Jídlo. Takže kabaja. Utopence? Ty mám ráda. Tak jo, pak nevím. Čočku. Ty jíš čočku. Co nejím? Jo, nevím. Čočku nejím. Fazole, nejím fazole. A teď řekneme každý, já řeknu, ano, 5 věcí, co má rád za hry. On řekne taky 5 věcí, Já co má neznám rád. všechny, ale... Nebo písničky. Aha, tak jo. Takže Minecraft. Chyba. Freddy. Hej, to byla moje věc. Jsem řekla Minecraft. A? Minecraft, Freddy. To řekla si hry. Ale já myslela i něco jiného. Kačo, máš chybu ještě jednu. Jo, a YouTube. Jo, a písničky Minecraft. Teď to už jsem myslela. No, Minecraft hra, Freddy. Ne, ještě tam máš chybu. No, zase chybu. Oh je. No tak řekni. Freddy Song, ty debil. No tak, ježíš, zase Freddy. Teď to je Freddy, je to jedno, ne? Tak jo, a teď ty. Takže. Za písničku máš ráda One Direction. One Direction. No, One Direction. Jo, 2 zatím. Pak máš ráda Minecraft. No, písničky ne. Ani, ale hra se mi nelíbí tolik, jak písničky. Já říkám, Ale hra se ti trošku líbí. trošičku. No, a to se taky trošku. No, Tak. 3. One Direction. Nemůže už. Ty vole, ty vypadá jak tvář, ty vole. Tam to jako Ne, oči. One Direction mám jenom 2krát, ne 3krát. No, tak Minecraft. A potom ještě raz. Nevím. Ještě ti zdá, že... Nevím. Johnny Orlando. A Matty Brabs. Ty to říká One Direction. To není One Direction. Johnny Orlando a Matty Brabs jsou úplně jiné. No. A teď budeme říkat, co máme rádi za mobily. Ano, ty vě! Hej, nech to! Promiň. Takže, Element 7. Ne. iPhone 6. A Samsung Galaxy Mini 3. Takže já mám rád iPhone a Syncor Element. Ano, pojď. Ježišmarja, on se mě bojí. On se mě bojí. Konečně se mě pes nebojí. Bojí se mě. Připojte nabíječku. Dělej, jdeme. Je to připojte nabíječku. Jak se to dělá? Tak ano, běžíme. Všichni jste